tak tamhle je vidět lodička, jakou jsem přijela, tam jezdí féra mezi ostrovem a Kaohsiungem, je to kousíček. Je to tady taky docela silně osídlený, obydlený. Až teď jdu dolů, tak si dám něco k jídlu. Někde doufám. A tadyhle na té pláži jsem se koupala, protože je pěkný teplo, asi 28 stupňů možná. Moře je nádherně teplý. Byla jsem jediná, kdo se koupala. Tamhle jezdí nějaký surfaři, prknaři. Dneska jsou krásné vlny.